žena, je to členka našeho oddílu Nitrova Pavla, základní váha je 52,5 kilo a hrozně moc se těší na první pokus. Jinak před půl rokem ještě 50 zvedla, jo? Takže je tady mírný pokrok. Naloženo.
oddílu tady, nebo oddílu, není členem oddílu a dalekých šancí. Ti, kteří mají zájem o to, tak nastupuje vstupný Zdenek, který tady chodí do oddílu a zvící jako start. Ben. Dobrý, dobrý, mi to poslouchal do vaše. Pokus je neplatný. Čínka se mu točila v ruce. Teď už se nemáš. Thank you.
hodině pokus platný.
Šimku nastoupí Miller Roman. Okay.